Vítám vás u 11. dílu mýho let's play na hru Rise of the Tomb Raider. Já jsem Jetfix a my se dneska podíváme na další optional challenge. Nacházel jsem se tady v tomhletom kempu, takže tady sejdeme dolů. Prčit, říkám sejdeme dolů, tak. Já už jsem si ji teda přednašel, abych ji nemusel hledat půl dne, samozřejmě. Tady stačilo akorát lukem trhnout a šlo to, tam bylo takový to lano. Tak, teď už se tam jenom dostanem. Výborně. Jednak našel jsem tu pumu, nebo něco takového to bylo. Nevím přesně, já si úplně v těch, možná Jaguar nebo něco takového. Optimální challenge to tam, já vím. Tak, tak doufám, že tady nepotkáme, protože byla pěkně tuhá ta vrcha. Musel jsem jí střelit asi 8x čípem, běhal jsem tam kolem ní jak největší kripl. Nový base camp, to jsme kde teďkon? To je zajímavý. No nic, jdeme dál. Nemůžu něco? Nemůžu, já jsem tam teďkon byl u kempu, takže ne. Wow. Jsem zvědavý, co na nás zase vymyslej za pěknou logickou hříčku. Takzvaně. A ne. No, dobrý. Jsem si toho málo nevšiml. Čekám, že se to někde ulomí. Ne! A ty seš ale... Proč skočila do strany? Já jsem držel Včko. Dobrý, jasně, že jsme tady. Výborně. Tak, dělej. Tak, a nahoru. A zase, dobrý. Výborně. Aaaa. Ráda. Ne, ty vole, už myslím, že vylezeš, oh my god. Dobrý. Shit. To je neskutečný, co se to tady děje. Ty vole, já jsem to chtěl přeskočit a ona neskočí nakonec zase. Ach jo. Faily hned do začátku dílu. To není pěkný, to se mi nelíbí. Doufám, že to dneska nebude fail za failem. A doufám, že stěhnem něco víc než jenom tuhle tu jeskyni. I když asi spíš ne, protože ty jeskyně jsou udělané tak, aby vám chvilku zabrali, že jo? Aby to byla prostě sranda, což je. Vymýšlet to. Ale není to sranda na let's play, když potřebujete rychle. Protože pak potřebujete rychle. Najednou se zaseknete, tak je vám to blbý a úplně se snažíte rychle vymyslet nějaký řešení a nejde vám to, to je úplně nejhorší. What, za tamhle to se můžu chytit jako nebo ne? Doufám, že jo, jinak. Dobrý, o, ty vole, no tak, teď jsem měl dobrý reflex docela na to, že jsem se zachytil znova. Wow. Jsem úplně nevěděl, co mám dělat, pokud tam je to seď, ečko, tak, teď tady co? Tady jsem se nějak dostat nahoru, wow. Moment. Jo, za prvý tohle teda. Tady nic není? Jo, tady je zkratka jakoby. OK, easy business. Tak aspoň víme, že se tudy budeme stejně nejspíš vracet. Vypadá, že všechno. Dobrý. Ne, co se tu... To potřeba zachytit na tohle. Takhle to půjde už? Ne. Tak jsem se odtamtud sem, já jsem úplně... No, to je jedno. Nebro... Tak výborně, ty vado. Ach jo. Tak tohle dnešní díl bude teda fakt zajímavý, teda jak to koukám, no. To je samý pád do hajzlu. Ach jo. A aspoň víme, co nás tady čeká, tak to se neposedem znova. Aha, posedu, protože jsem nevyskočil, že jo, tentokrát. Předtím jsem skočil moc brzo, teď jsem zase skočil moc pozdě. Wow, ty vole, to je paráda. Teď jsem to vám poslal znova, ale nevadí. Zase jsem skočil brzo, ale dobrý. Huh.
Konečně. Dobrý, vylez. A lezem. Tak. Les. Takový hrozně nenápadný ty převisy, no tohleto. Ah, hnízdo. Já nic neslyším. Možná protože mám hodně stlumenou hudbu. To mám v každém let's play. To jo, ještě dojdu sem, pak už je mi to jedno. A tam bych stejně dál nedoskočil, takže tohleto, dejte mi to. No. Tada. A jdeme dovnitř, asi zřejmě, ne? Tady už nás něco čeká, pomalu. Tak na to koukám. Tady je otáčení, tamhle nějaký mapička. Se hodí, rozhodně se to hodí. To až dál doufám, že jo. Není tady něco, bych přešel. Tak tady možná něco, co? To je jedno. Teďka tady máme někde dokumenty? Podle všeho, ale kde? Teďka dá se... Musím se... Tak. A, tamhle. Jsem slepej. Without this place, this divine sculpture of wind and rock. Aha. If I could lower the gate, I should be able to climb higher. Já nevím, jestli úplně dolů. At least this counterweight still works. Dobrý, dělají les. Tak. Tak se sem, že? They say you never forget the first time you hear the sound. My parents took me here to contemplate. Jasně. Taky slyšeli nějaký z... Aha. Taky slyšeli nějaký zvuk, do prdele, jsem to posral, zkus se. A můžu potom lézt jako? Asi ne. Uvidíme, co to bude. Maybe I could swing it somehow. Výborně. Moment. Maybe I could swing it somehow. To vypadá zajímavě. No. Zase se tam dostanu znova, že jo? To je nejlogičtější. Swing it. Proč bych to dělal? Musíme zjistit, kam máme jít, jakoby, že jo? Když jsme tak u toho. Já nevím ani kam máme jít pořádně, já už to po mně chce takovýhle věci. A co je tohle vůbec? To mě fakt zajímá. To je venku, ale... Jo, hele, to já můžu ještě... Počkat, já můžu ještě možná na druhou stranu. Ou, chyť se. Teď se nechytíš. No. Jo, aha, nemůžu, dobře. Ale já si to pootevřu, protože já se tam chci kouknout na tu lepku, co to je. No, jasně. No, ale burf. No, ale pokračovat v řešení. To je přesně to, o čem jsem mluvil. Natáčím to a úplně mi tady šrotuje mozek. Co mám dělat, do prdele? No, no,
Něco mi uniká. A to je nejhorší, že tady vám uteče jediná věc. Joha, moment. Hledáme se. To se není to, co potřebujeme úplně, co? Kdybych to nechal třeba takhle. No, třeba úplně dolů, nebo kam přesně se mám dostat? Já furt jako nějak netuším úplně, kam bych se měl tak nějak dostat, jo? Oni po mně chtějí, abych něco udělal s tímhle, ale já prostě ani nevím, co po mně chtějí. Prostě a jednoduše. Já zkusím tu bránu vytáhnout úplně nahoru, co se stane schválně. Jestli se s tím něco nestane. Prdele. Ty vole, tak to je ale... No, to Ečko bych tam docela rád, prosím, děkuji. Děkuji. What? Co se přesně stalo teďko? To by mě zajímalo. Moc by mě nezajímalo. Mám na to skočit, nebo co? Jo, jasně, ježišmarja. To je neskutečný. Ne, tak to nebylo to, co to po mně chtělo. Co je to pres tu rypy? Jo, takhle. OK, takže znova. Píchni to tam. Tady interakt, natáhni to k sobě. Výborně. A jaký dveře přesně by si chtěl asi otevřít? Já zase nevím, co po mně chtějí teďkon. Jo, tyhle ty dveře. Jo, takhle, teď už bude používat tenhle ten blbec, co? No jo. What the fuck? Neděste mě. A jo, jasný, řešeno. Trochu mi to trvalo, omlouvám se, ale prostě. Prostě jo. Oh yeah. Tohle je přírodní? To vážně. Wow. OK, než vyjmeme zase tohleto, protože nevíme, co se posere. Tak, až to přečtu. Tak co nám dáte tentokrát? Minule to bylo docela dobrý, ten survival instinct, který nám dává. New skill mastered Inner Strange is critic. Indicator. Wow, to je dost dobrý. Páni. Tom complete, dobře. Fajn, teď už se stačí jenom vrátit, což by neměl být takový problém. Všechno mám vyzbíraný, doufám. Tady je jenom nějaká věc. Survival cage. Kde? A za mnou taky? Na tohle to nemáte podle mě skoro šanci přijít, pokud to nevidíte na té mapě. Prostě jinak... Vám to prostě musí utéct, tohle. Tamhle? Podívejte, no. Jak byste na to přišli? Nijak, prostě. Musíte přijít. A dávám to interakt. Tak, my se teď budeme vracet, i když tady to je hrozně lákavý, jako že by to tam mělo jít, ale ono to tam asi nepůjde. Nevadí, vrátíme se k kempu. A můžeme pokračovat asi dál v příběhu, protože já nevím, já myslím, že máme všechny ty optiona tady hotový, co? Ne, hele, tady je nějaká ještě. Tady ještě nějaká je, tam bych se ale asi mohl podívat, co? Tady, tudy.
Já jenom, jestli to není až ta další věc, víte, protože... Protože nevím, kde to přesně je, nevím, jestli to není zpátky, nebo jestli je to v tom, jak jsme tam utíkali. Nevím, prostě, a jo, ještě tady musím si zaháknout tohleto. Tak. Pak to je tamhle, jasně. O, paráda. Dokonce i se stížděním. This must have been a sensor to burn incense in, but it's been modified. Aha. Ještě hnízdečko, pohodě. Všechno v pohodě. Tohle nevím vůbec kam vede. Tady jaký hnízdo, paráda. A jedem. Tak, už jsme mohli být na konci třeba. Bych hrozně rád byl třeba už jako u ohně. Ale nevím, nevím, jestli vůbec jdu k tomu ohni, který jsem tak chtěl. Asi, jo, je to tady, dobrý. Dobrý, dobrý, takže jo, takhle. Máme upgrade nějaké, jo. Čeho? Equipment. Co můžu zlepšovat? Takový... Takový hrozně laciný, no. Nevím, to je jedno. Asi máme větší teda teďkon místa na ty našípy. Ještě zpátky... Fast travel a teďkon kam travel, nevím teda. Protože potřebujeme teda asi sem. Jo, jo, to je ono, to jsem myslel, že... Buď tohleto, anebo... Jo, tady, dobrý no. Takže jdeme sem a jdem najít tu. Jdem najít tu domp. Tak, já jsem to teď dostal sem, což je teda tady. Tady, jak jsme lezli, tady je ten skladík malej a tak. A tady už to snad poznáváte, tak jsem možná našel další cestu. Za prvý tam bylo hodně lootu. A za druhý... Tam jsou takové dveře, které se dají otevřít, ta jedna. To uvidíte teď, ale moment. Tohle nevím. Tohle jsem úplně neskoušel ještě, nevím kam mě to dostane. Dobrý. Taký skrpík. A ještě je dole jeskyně, ale na tu potřebu výbušninu a já prostě tady nemůžu žádnou najít. Když až ji najdu, tak tam půjdem, ale... Soviet military dog tags. Standard issue. The name is... Yuri Ravdonikas. The word convicted is stamped on the back of the tag. Aha. Už bude umět rusky na trojice, jej. Tak a tady si můžete vybrat skříně a různý blbosti, to prostě jednoduchý. A tady to nikam vede. Ale kam? Vidíte tu hůl? To by mě zajímalo, jestli je to... Mě fakt zajímalo, jestli je to ta optional challenge nebo ne, protože... Já nevím. Jo, optional challenge tam, výborně. Mám tady nějaký secrety objevený, ale nevím, jestli je to tato přímo. Jak říkám, je tam ještě tam jeskyně, tam by to mohlo být taky, takže nevím. Nejsem si jistý, uvidíme. Se to tady celý řítí dolů. Výborně. Doufám, že jsem se měl jít, protože jestli ne, tak jsem to posral. Tam je žebřík jenom. A. Skříňky. Tak příště se už ale podíváme dál v příběhu, což já jsem docela rád. Protože už to začíná být takový, už jsme se zastavili v této zóně dlouho. A je, plavání, to se mi nechce, to je špinavý. Fakt odvážná, to já bych do té vody asi ani nevlez. Jdem. Give me. Potřebuju tu flašku.
byla ještě jedna cesta, jak vím, že mám jít tudy. Ach jo. Tak to jsem teda vůbec nečekal. Ty vole! To nestíhám. Kam mám jít teď? Nahoru? Nebo jako... Kam? Tady teď jsem spadnul, že jo, teďko, nejo, tak to jdu špatně. Asi. Sice tady to by mělo jít prorazit, já asi čekám jak buď výbušninou, nebo nějakým vozejkem. Ale nevím, jak ho tam dostat, takže jdeme dolů. More artifacts. They must have broken through into an old passage. Got to see it for myself. Ráda. Co dál, co dál, co dál, kam to přesně? Počkat, jdu správně teďko, nevím. Jo. O do prdele, to jsem nečekal! Další látka, že by? Jo. Nenápadně vám dají vždycky látku, abyste to měli, abyste to měli jak za to. Někde tady něco musí být schovanýho, já to nevidím. Ah. Plná flaška, výborně. Tak, nenápadně vám tady vždycky dají hadříky, abyste to měli čím zapálit. To nepůjde určitě, že jo? Tomu nevěřím. Já to čekal. Čekal jsem to, ale co s tím teda? Tak takhle ne. Jaj. Musíme to tu vyřešit. Vyřešit, ale jak? To get it past the water somehow. To je bomba. Fakt nemám nejmenší nápad. Ani tohle nefunguje. Ještě jediný mě napadá, že bych to mohl zkusit takhle, no. No, to funguje! LOL! Co se zase stalo? Já jsem tak zbrklej, kdybych si počkal, až co se stane, tak ty vole, se mi tohle nemůže stát. Do prdele. Omlouvám se lidi, dneska je to fakt fail za failem a... Dobrý, jo. Už se to zpamatovalo. Super, tak mi řekněte, proč se předtím nechtěl skočit. Mapa? Co? Ne. Jasně. Aje, to je zase něco. Hele, máme tam nějaký skill body, tak si je dáme. Pak to půjdeme vyřešit, tak. No, už můžeme tohleto, hele, podívejte se.
to jsou zajímavé věci. Já si ještě kouknu na ty přednešlý. OK, dáme si tohle. To by se mohlo hodit. Já nevím, jestli potřebujeme nějakou exotickou kůži na něco. Tak by se to prostě mohlo hodit. Můžeme vylepšit look, jo? Tak to mi ukažte. Oh, výborně, to je dobrý, to je dobrý. Rychlejší plný nabíjení luku. OK, jdeme vyřešit teda tuhle tu skládačku. Paráda. Got to be some way of stopping the water. Yeah, takže o to nám jde. Ty vole, teď to teče až tamhle odsaď. Prohledáme to tu a uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Trigger mechanism for a bomb. It's the same handiwork. No jo. Já na to můžu skočit, moment. To je důležitý, ale já to chci nejdřív prohledat ještě všechno. Dřív než cokoliv. Those minecarts. Perhaps they could block the water. Ty vole, no jasně, no ale jako co s tím mám asi jako dělat? Sem, hop. No tamhle je hvězda. Another mural. Jo, rusky. Rusky tu, dobrý. To vypadalo, že mi to vyrostlo úplně o víc než mělo. Co je tady jako? Tady se jenom nabízí otázka, k čemu to mám zase přichytit. Dobrý, tak tím jsem si vyřešil to, že to fakt bude něčemu přichytit. Já nevím, co s tím zatím, ale to ještě se přijde, no. Tady je něco vzadu. No minimálně můžu zkusit zatím skočit na tu jednu věc, jestli to něco neprovede náhodou. Což bych řekl, že spíš ne, ale tak, taky by mě zajímalo. Wow, to je zajímavý. To je fakt zajímavý. Tak pojď. OK. Co ty mi říct? Že tohle bylo celý. Aha. Must be a way to free another cart. No to je tamhle ta, no. Ale. Mě nechali uchlácholit, že už to mám a pak udělali takovouhle hajz, takovou mrtku, ty hej, to mě sere. Nevadí. No akorát musím vyřešit prostě další věc, že jo, musím to vyřešit, jak by zvednout tam tu sračku, jenže já prostě nevím. Pojď. Nebo to třeba bude přístupný až teďko, jak jsem to spadnul, jako spadlo všechno a takhle. Třeba tam najdu nějakou věc. No. Za něco to přichytit, ale za co? Totiž úplně slepý, já jsem myslel, že by to třeba spadlo a pak by to trhlo a prostě by to vyšlo, ale. Must be a way to free another cart. Ty vole. No tak. Co když teda teďka vlezu znova na tohle, to asi nic nestane, ne? Must be a way to free another cart.
Nemám pořádně tušení, co po mně chtějí. When the uranium ore was nearly gone. Got to find a way inside. Je takhle, aha. Jo, můžu překládat level 4 Greeky, to mám, si možná otevřelo něco, to by bylo fajn, ale... No jasně, že tam musí... Jo, aha, moment. Jo, tam to musím hodit, jasně. Můžeš to přestat prosím opakovat, znervozňuješ mě. Nebo že bych... Odsaď měl plnout tam tu věc. No. Do hajzlu. Ne. To nikam nevede, toto. Hele, tam, tamhle. Moment, a nemám třeba odsaď. Plnout tu kartu, že? Teď třeba stihnout tohle, nevím, nevím, jenom teďko hodně improvizuju. Už možná vím. A teď prostě a jednoduše, kdyby to šlo, tak bych tady udělal. Neudělám. Ona zase spadla, co? To já nevím, jestli jsem to úplně neposral teďkon. Tak já jsem to asi posral, no. Ne, neposral, hele, ona tam je furt, tata. No jo, ale jde o to, že když já to teď spustím, tak to bude zase k ničemu. Takže musím vymyslet, jak ji chytit. A já mám, jako já jsem myslel, že vím, jak ji chytit, ale ono to nějak nefunguje. Já myslím, jako, že tam přidělám k tomu lano a ono se to pak zhoupne a zablokuje to tu vodu, že jo. Že já tam tu kartu nevidím. Nebo vidím? Vidím. No, takhle jsem to nějak přemýšlel, že by mohlo být. No a teď teda opět tohleto, no. Výborně. Vyřešeno! A už musíme končit, takže tohle to vyřeším teďkon. A konec. Uf, jsem rád, že jsem to neskončil moc brzo. To se taky mohlo stát. Jej, jsme tu, máme to, výborně. Další věc odemklá, nějaká super, čupr, dobrá. No jasně. Philosophical argument on the virtue of awareness. Bright eyes, že bych viděl zvířata? Oh! Looks like they dragged it out of here. So much damage. Amateur excavation. Už toho moc není. Tady by ještě něco svítilo. Tady co blejskalo, já jsem to viděl. No a tady já to ukončím. Tady už bude prostě jenom výlez ven, doufám, takže... Jo, takže jo. Tohle to vede ven, takže díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší a já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte ještě můj Facebook, tak ho nezapomeňte lajknout, ať vidíte novinky. A my se uvidíme příště. Mějte se. Čau.